you, man. Eloisa. E aí, Tuxcu? Nebo nemáš pe... Nebo nemáš penál, nebo. Atlet Brčko připravuje se. Jo. Ty jsi to někdy dělal, veď? Profesionálně. Ukaž tvojí držku. Tak kreten. Veď? No jo! Tarzan 2? Tarzan útočí, vole. Buď seš Tarzana, nebo z planety vůbec někdo. Co? Co? Co jdeš dělat? Kvalita. Usmrkánek. Bojí se. Maminky. Jo, jo, sasíček. Ty seš dobrý kreté. Aby tě nesundal. No.